první 3 místa, a to na místě 3. Tomáš Miksa. S bodovým postupem 2 bodů a z takového součtu 18 bodů. O 1 bod lépe se dařilo Tomášovi Kurovi, který skončil na místě 2. se ziskem 19 bodů. A konečně vítěz kategorie chlapců 11 Honza Havěc. Z možných maximálních 24 bodů získal 22 bodů. Takže to si opravdu vysoké. A tak před sebou máme nejstarší kategorii, a to je U13 dívčí Kolecka. Dívčí kategorie U13 byly pouze 2 dívky, které ve skupině skončily na 1. a 2. místě, ale nesetkali se, proto si dali ještě vlastně vzájemný zápas, nemuseli, ale dali si ještě vzájemný zápas, ale tady tento vzájemný zápas potvrdil rozdíl, které bylo toho, že na místě 2. se umístila Eliška Lukáčová. A nejlepší umístění ze všech dívek získala a byla ochotná ještě postoupit vlastně svou bod navíc, a to Petra Magerová. Před sebou máme atletickou skupinu U13, jsou to vlastně bojovníci, kteří si dneska dali ze všech nejvíc do těla, takže jejich místa jsou opravdu vyčená a zasloužená. 8. místo Matěj Zouhar. Matěj Zouhar získal bod ze 7 možných. Místo 7. Marek Šimaník. Rovněž zisk 1 bodu, ale místo 17 je 7, protože nejlepší vzájemný zápas s Matějem Zouharem. Místo 6. získal hráč, který zvítězil ve 2 zápasech, a to Tomáš Dostal. Na místě 5. se umístil Matěj Magera. Který získal 3 body. Dále máme 2 hráče, 4 bodové, mezi kterými opět rozhodl vzájemný zápas. Tentokrát dnes prospěch Štěpána Škorkova, který vykončil na 4. místě. Štěpán Škorek, 4. místo, 4 body. A čeká nás pomyslná tenna, a to na místě 3. rovněž se 4 body se umístil David Bosel. Na místě 2. se umístil hráč s bodovým postupem poměrně výrazným
dvoubodovým nástupem získala celkem 6 bodů a to v důsledku toho, že prohráli zápas a to vítězné celého turnaje na místě druhém Miroslav Janeček. A jak vypívalo zjištěného vítěz turnaje, získal maximálních 7 bodů, vyhrál vlastně ve 6 zápasech a jak se dívám, tak snad prohrál jistý, jestli se dívám dobře. Tímto hráčem, který královal v celém turnaji, je Adam Hošika. Takže velká velice krásnému výsledku. Já vám všem děkuji za účast a doufám, že hráči si zabrali, že jsou spokojení, dozor, rodiče, že také turnaj přežili ke spokojenosti a v pohodě. Děkuji vám ještě jednou za to, že jste byli na další turnaj. Děkuji vám za